Noc s Andersenem již po desáté v městské knihovně. O postup do krajských závodů bojovaly gymnastky ve Štětí. Jachtklub Štětí slavil úspěchy na vodní nádrži Barbora u Duchcova. Poslední s bohem rozhodčímu Josefu Košecovi dali fotbaloví příznivci. Divize je na dosah, SK Mondy vítězí nad ambiciózním juniorem Děčín. Úspěšné tažení Roudnice pokračuje, poráží i FC Písek. Dobrý den, vážení diváci. Poslední dubnové zprávy jsou připraveny a já jsem ráda, že vás opět mohu přivítat u jejich sledování. 2. dubna 1805 se narodil Hans Christian Andersen, dánský spisovatel, který proslul především jako jeden z největších světových pohádkářů. Kdo by neznal například princeznu Nahrášku nebo císařovi nové šaty. V roce 2005, kdy se datovalo 200. výročí jeho narození, vznikla nová tradice pro připomenutí díla tohoto významného člověka. Tou tradicí se stala noc s Andersenem. Počítač nebo kniha? Pokud by tuto otázku dostali dnešní mladí, asi by s odpovědí dlouho neotáleli. Volba padá jednoznačně na počítač. Že je na čase začít vážně uvažovat o potřebě čtení pro další generace a nedopustit, aby dnešní děti nepřišly o tuto schopnost, varuje Městská knihovna Štětí. Pro své čtenáře vymýšlí nespočet různých aktivit. Noc s Andersenem patří mezi nejoblíbenější. Městská knihovna se opět letos připojila k mezinárodnímu projektu Noc s Andersenem. Letošní noc je jubilejní, je to 10. noc a je pojata trošičku jiným způsobem, protože jsme získali z nadace Kalich grant a tyto finanční prostředky jsme využili na kreativní dílnu. Tudíž dnes děti tvoří různé výrobky za využití různých technik, jako je enkaustika, malování na sklo, patchwork, korálkování či drátkování. Děláme nešitý patchwork. Těžký je hlavně tam zapichávat ty hřebíky, akorát strašně to bolí do prst. Vyrábíme náušnice, přívěsky a je to náročný a už se chýlíme ke konci. Dneska tady děláme vlastně jakoby obrázky na sklo, který nejdřív děláme takovýhle barvičkama, to obtáhneme a pak to začneme vybarvovat takovýhle. Máme tady i jiné barvy, to vám ukážou moji kolegové. My tam dáme tu voskovku a pak to tam jako uděláme třeba takhle tvary, jakože takhle jako třeba kroutíme, nebo tady jsem takhle udělala, to takhle různý tvary. Tak samozřejmě o tuto akci je velký zájem ze strany dětí a bohužel my vždycky naplněme tu kapacitu do těch 30 dětí ve věku od 6 do 11 let. Samozřejmě musí to být čtenáři naší knihovny a když porovnám ten první ročník, kdy jsme začali, tak už to má úplně jinou tendenci, jiný význam, děti mají úplně jiný vztah ke knize. Samozřejmě se snažíme je přimět k tomu, aby byli řádnými čtenáři naší knihovny. Noc s Andersenem začíná v pátek 17 hodin a končí v sobotu po snídani. V kalendáři si letos děti zakroužkovali datum 5. dubna. Tentokrát se skupina čtenářů vydala směrem na Stračí. Železniční trať byla jednou ze zastávek naučného putování. Od Míry Plačka se děti dozvěděly něco málo z historie této dráhy. Další výklad se konal na téma kapličky ve Stračí a pak už následoval výšlap k lesu. Odtud je pěkný výhled na krajinu směrem k Řípu. Viditelnost nebyla nejlepší, přesto si účastníci mohli představit, co asi vedlo praotce Čecha a jeho výpravu k usazení ve zdejším kraji. Dost bylo pasivního naslouchání. Na hřišti se již soutěžilo. Karel Čapek a jeho dášenka se ukrývali za vědomostním tématem. Do setnění zbývala ještě hodina a tak se pokračovalo dál. Zdolat vrchol Špičáku nebyl žádný problém. Teplota zde nepanovala nijak příjemná, takže žádné otálení, rychlou fotku na památku a hurá zpátky do tepla vyhřáté knihovny. Mě nejvíce zaujalo povídání o železnici.
že železnice se postavila asi před 140 lety a museli vytěžit skálu. Takže udělali tunel, zajeli tam valníkama a probourávali to ze zhora tak, že ta skála padala rovnou do těch valníků. Tak nejvíc se mi líbilo, že o tom příběhu v té kapli, jak zavraždili hrabě, a je to o tom, že ten hrabě byl zlý a jeho podnadní ho nechtěli a počkali si na něj u té kaple a schovali se tam, protože tam dřív bylo velké křoví a pak na něj zaútočili, když kolem toho jel do Změlníka. A spekuluju se, proč nezabili i jeho manželku a jejího bratra, který jeli s ním. A teď se myslí, že je podplatila ta manželka. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme se dozvěděli, proč se Říp jmenuje Říp, Labe Labe a proč se náš národ jmenuje je Češi. Říp se jmenuje, protože v Indii se říká hora Říp. Labe, protože se v Indii říká řece Labe. A Češi, protože se člověku indicky říká Čech. Takže v podstatě se Říp jmenuje hora hora, Labe se jmenuje řeka řeka a Češi se jmenuje člověk člověk. Stěžejní sponzor je nadace Kalich, která teda sponzorovala materiál na tuto dílnu, ale také bych chtěla poděkovat zdejším firmám, a kteří se finančně ale podíleli na této akci. V roce 2000 v Uherskohradišské knihovně proběhla první noc s Andrzenem. Noc plná her, pohádek a čtení se stala inspirací i pro Štětskou knihovnu. Ta si za tu dobu získala nespočet příznivců. Příští ročník zde načíná další desítku a tak jim do ní přejme hodně zdaru. Vám přináším na další reportáž z oddílu sportovní gymnastiky. Tentokrát všechce gymnastky bojovali o účast v krajských závodech. 4 náhradí, 4 souboje a dokonatovali do jenky nejlepší. Pojďme se podívat, komu se to podařilo. Základní školy využívají tělocvičnu ve všední dny. Pro sportovní oddíly jsou k dispozici víkendy. První dubnová sobota patřila oddílu sportovní gymnastiky. Letos se jako každoročně konala okresní soutěž v gymnastice. Máme to ženské složky, je to celý okres by měl závodit. Bohužel máme gymnastky jenom ze Štětí, z Litoměřic zase nikdo nepřijel, což je škoda. Děvčata však předvedla pěkné výkony a budou nás reprezentovat na dalších soutěžích. Závody začaly cvičením na koberci a kladině. Diváci s úsměvem sledovali výkony nejmladších cvičenek. Některé trénují teprve několik měsíců a toto bylo jejich první veřejné vystoupení. Každý výkon byl odměněn potleskem. Minulý týden proběhl také okresní závod a to okresní závod předškolních dětí plus teda přípravky, které se konaly teda na druhé základní škole ve Štětí. Tam byla velká účast, bylo 24 dětí závodilo, ale zase musím podotknout, že tentokrát, i když jindy jezdí, nepřijeli Litoměřice, což bylo škoda, děti se velmi snažily a kromě děvčat jsme tam měli i plno chlapců. Byly to pěkný závody a byla velká účast i diváků, takže se závody velmi líbily. U starších gymnastek byla znát již zkušenost a cvičení bylo mnohem náročnější a jistější. Důležitým prvkem je sladění s hudbou a celkový výraz. Rozhodčí také sledují, zda sestava obsahuje předepsané prvky.
v čem je problém, že závodíme vlastně jenom my, že jiné tělovýchovné jednoty nemají vlastně gymnastky? Já si myslím, že to je velký náročný trénink a že k tomu je potřeba opravdu i dobrý cvičitelé, kteří jsou proto zapálení, tak jako je máme ve Štětí. Takže příští týden proběhnou tady krajské závody v Chomutově. Jak vidíš vlastně ambice našich dívek, jestli postoupí, nepostoupí, jak na tom jsme? Já si myslím, že jsou na tom, co jsem dnes viděla, ty výkony, že jsou na tom děvčata velmi dobře a že některé z nich pojedou na republiku, kde nás budou reprezentovat a tam jim budeme hodně fandit. Po sečtení všech čtyř známek bylo jasné, která děvčata postupují. V mladší kategorii 1 to byla Bára Klikarová, Natálka Jermanová a Adélka Budinová. V mladších žákyních 2 zvítězila Tereska Vocedělková před Anetkou Jantulovou a Zuzkou Ondrušovou. Obě starší kategorie byly zastoupeny pouze jednou cvičenkou a tak postupují Natálie Kučová a Kamila Sýkorová. V dorostenkách mají krajistý Michaela Janků i Hana Šťástková. Jediná žena bude reprezentovat okres Litoměřice, a to Iva Mlezivová. Báro, ty jsi dneska poprvé získala zlatou medaili. Jaký máš pocit z toho? Dobrý. Teď mi řekni, co bylo nejtěžší na dnešních závodech. Asi hrazda. A v čem myslíš, že byla nejtěžší? Asi tím podkolenem. Po tím podkolenem. A ty postupuješ do Chomutova. A ano. Jak myslíš, že dopadneš? Půjdeš i co? Nevím. A co uděláš pro to, aby si byla nejlepší? Budu se snažit. Dobře, děkuju. Tak tady máme Teresku, ta dneska také získala ve své kategorii první místo. Kolikátá už je to zlatá medaile? Čtvrtá. A jak dlouho už trénuješ? No, já už tak 6 let, myslím. Jsem začala v Litoměřicích a potom jsem se jela na závody a potom jsem přestoupila v podstatě sama. A jak se ti dneska závodilo? Co bylo pro tebe těžké? Nebo jak jsi spokojená s dnešním výkonem? Já jsem spokojená dobře, protože si myslím, že když jsem byla třeba na Kladině, tak když jsem trénovala, tak mi to vůbec nešlo a najednou na závodech se mi to povedlo. Ale pro mě nejtěžší byl asi ten koberec. Jak vidíš své pozice v kraji? Tak to fakt se nedokážu představit, protože nevím, jestli přijede roudnice a různé okresy. Takže dáš do toho všechno. Tak ti budeme držet palce. Děkuju. V neděli 14. dubna proběhla v Chomutově v rámci ASPV krajská soutěž ve sportovní gymnastice. Litoměřický okres reprezentovalo 10 gymnastek ze Štětí. Dívky bojovaly o postup do republikového kola z družstvy z Chomutova a Klášterce nad Ohří. Našim gymnastkám se v náročných závodech dařilo a do Štětí putovalo celkem 5 medailí. V kategorii mladších žákyň získala 3. místo Adéla Budinová a ve starších 2. místo Kamila Sýkorová. Zlatou medaili v dorostenkách vybojovala Michaela Janků a bronz náleží Haně Šťástkové. Bohužel mezi ženami zájem o gymnastiku už není a tak jediné 2 zástupkyně Ústeckého kraje se utkaly v boji o první místo. Zlato patřilo i Ivě Mlezivové ze Štětí. Všechny jmenované dívky postupují do republikového kola, které proběhne 18. až 19. května v Doubí u Třeboně. Thank you.
a 21. dubna se na vodní ploše Barbora z Oldřichově u Dobcova konala tradiční regata Zlatá plocha Barbory. Soutěžili v ní jachtaři Lodních tříd Optimist, Evropa, Splash a Flying Dutchman. Ve třídě Optimist určené pro děti do 15 let byl závod zároveň sdruženým krajským přeborem Ústeckého a Libereckého kraje. Ve velmi slušném větru od 3 do 7 metrů za sekundu se odjelo 6 kvalitních rozjíždě. Zástupci Českého jachtingu zde samozřejmě nemohli chybět. 7 nejmladších štětských jachtařů se hlásilo do Zlaté plachty Barbory. Ve své lodní třídě zcela ovládli čelo závodního pole a v konečném hodnocení regaty obsadili všechna 3 místa nastupních vítězů. Putovní pohár pro vítěze získala Veronika Živná, druhý byl Ondřej Miller a třetí Mikuláš Vazy. V soutěži dívek o přeborníka sdružených krajů Ústeckého a Libereckého bylo následující pořadí. První Veronika Živná, druhá Kateřina Živná, třetí Aneta Zankerová. Všechny z jacht klubu Štětí. V chlapecké kategorii se stal krajským přeborníkem Ondřej Miller a za ním druhý Mikuláš Vazy, oba z jacht klubu Štětí. Třetí se umístil Radim Pokoš z pořádajícího jachetního klubu Vodní sporty Duchcov. Štěčtí jachtaři úspěšně soutěžili také v dospělé třídě Flying Dutchman, ve které obsadili první a druhé místo. Vyběhla na fotbalový trávník ve Štětí, kde nejlepší mužstva dosavadního průběhu jarní části krajského přeboru dospělí. Domácí kolektiv SK Modi Štětí přivítal SK Junior Děčín, který v letošním kalendářním roce vyhrál 5 ze 6 mistrovských zápasů a porazen odešel ze hřiště pouze jednou. Štětí naopak na jaře ještě neprohrálo a vody ztratilo za 2 remízy. Naposledy v Litvínově 13. dubna po bezbrankovém zápase 0-0. Úspěšné výsledky a postavení obou mužstev v tabulce slibovalo hezkou fotbalovou podívanou. Smuteční atmosféra a pětní místo hned u vchodu na hřiště vítalo v sobotu 20. dubna návštěvníky fotbalového zápasu SK Mondy Štětí FK Junior Děčín. Uctít památku a rozloučit se na městský stadion s Josefem Košcem, který před několika dny tragicky zemřel ve věku 47 let, přišlo 200 diváků. Květiny, věnce a smuteční pozdravy zde položili nebo zaslali například Viktor Ježiškov, FK Teplice, Slávie Praha, ale i ostatní známé kluby a fotbalové asociace. Osobně se přijeli rozloučit i kamarádi Pepíka, které jako ligový asistent měl v celé republice. Byly zde známé tváře z fotbalového života a i několik ligových rozhodčích, jako třeba Radek Příhoda. Před samotným zápasem se s Josefem Košcem, štětským rodákem, ligovým rozhodčím a skvělým člověkem rozloučili všichni společně přečtením smutečního projevu a minutou ticha na jeho cestě do fotbalového nebe. Pak už zápas prvého mužstva s druhým v tabulce začal. Domácí Štětí nastoupilo do zápasu v nových modrých dresech, ale v úvodních minutách to vypadalo, že jim to moc nesvědčí. A první, kdo se odhodlal ostřelovat branku soupeře, byl Děčín. Murdych poslal navštívenku už v 5. minutě, ale práci měli podavači míčů za brankou. Pak se na pravé straně obrany nikým neatakován objevil hráč s číslem 2 Horáček a i když akce zprvu vypadala jako málo nebezpečná, tak nakonec se chvěla spojnice tyče a břevna za zády domácího brankáře. Štětí zareagovalo až v 11. minutě, kdy Slanička hlavou v ideální pozici po rohu mířil nad branku. Z pravé nohy na levou si ve 27. minutě přehodil míč na hranici pokutového území remenec a nádherným věšákem pod břevno využil hned druhou šanci domácích. Od vedoucí branky uběhlo sotva 70 vteřin, za obranu hostů se vydal Belák a jeho centr opět remenec tentokrát hlavou zužitkoval ke střelní branky už na 2-0. Ve zbytku poločasu už hráči žádné větší střelecké příležitosti nenabídli. Snad jen pokus děčínského Demčenka z volného přímého kopu přímo do zdi upoutal trochu pozornosti. O něco lépe to vypadalo při trestňáku na druhé straně, kdy se Tůma snažil umístit míč ke vzdálenější tyči brankáře, ale chybělo pár centimetrů. V úvodu druhé půle domácí vypadli z rytmu. Hosté vycítili šanci, že by se zápasem dalo ještě něco udělat. Vlasák šikovně pronikl na dostřel branky a Michovský předvedl, že své řemeslo ovládá. Až teprve potom se ozvali domácí. Slanička si z obrany naběhl před branku Děčína, místo střely chtěl ale akci ještě vyšperkovat přihrávkou na Tichého, ale ten se natahoval marně.
Pokyny z hlavičky hostů s blížícím se koncem zápasu byly jasné. Posílit útok a hrát je na tři obránce. Na hřišti se objevil střídající Horvát a střelou spoza šestnáctky si vysloužil pochvalu hostující lavičky. Rychlé útoky domácích, to byla šance zápas definitivně rozhodnout. Belák se s míčem přehnal z pravé strany na levou a Remenec téměř z nulového úhlu stačil už jenom trefit tyčku. Pak se v rozmezí 4 minut ocitl ve dvou gólovkách střídající Kala. Slabou střelu brankář Ernecker pádem na zem lehce podržel. Pak ho však Kala nachytal na půli cesty při výletu z branky, ale stejně jako předtím Slaníčka místo střely marně hledal spoluhráče. Závěrečné slovo utkání si vzali hosté, když ve druhé minutě nastavení mohli aspoň korigovat, ale hlavičku Horváta Michovský parádně pokryl. Vítězství 2-0 nad kombinačně dobrým Děčínem znamená nejenom upevnění vedoucí pozice, ale hráči ho věnovali i Josefu Koštovi, se kterým se před zápasem rozloučili. Myslím si, že jsme byli víc než vyrovnaným soupeřem Štětí, ale v 28. minutě přišlo nepokrytí levý strany, kde jsme si nechali odcentrovat a stoper hrubě chyboval a vy jste to šikovně využili a dali jste na 1-0. Chvilku potom středový hráč nesmyslně si veprostřed sám zpracovává balón, odskočí mu na 3 metry od nohy, přestane hrát a zase vaším důrazem a šikovností jste zaslouženě dali na 2-0. Pak jsme zase opět my nastoupili, řekl bych, že jsme měli mírnou převahu, ale bylo to tím, že váš mančaf už chtěl uhrát klidný poločas. No, druhá půle byla víceméně vyrovnaná, až potom 20 minut před koncem jsme to otevřeli, že jsme vzadu hráli pouze na 3 obránci, tak tím vy jste tam měli náznaky šancí a my jsme teda taky měli z začátku jednu 100% Vlasákem, kde vás podržel golman a to byla naše škoda, kde jsme mohli, kdyby jsme dali na 2-1, tak jsme mohli ještě vás trošku víc potrápit. Myslím, že oni právě jsou v popředí tabulky a jejich ofenzivní stránka je velmi silná, dokazuje to i počet střelených branek, který mají v tabulce. A samozřejmě chvilkama to opticky nám to dělalo problémy, ale přesto myslím si, že i ta defenziva z naší strany byla kvalitní a do vysloveně nějaký vyložený šance nebo vyložených šancí jsme toho soupeře nepustili. Spíš se jednalo o nějaký střely z větší vzdálenosti nebo špatný centrovaný míče v podobě hostí. Jsem rád, ale na druhou stranu říkám, mohli jsme vyhrát i větším rozdílem, kdy prostě máme 100% nebo 1000% šance za stavu 2-0, můžeme to rozhodnout a samozřejmě, jak je naší tradicí, tak zase to bylo až do poslední minuty s troškou porce nervozity. Domácí mají před druhým celkem tabulky náskok 14 bodů, i když Chomutov má ještě 2 zápasy k dobru. V neděli 28. dubna jede Štětí do Kadaně, a v sobotu 4. května by si diváci na městském stadionu neměli nechat ujít zápas SK Mondy Štětí FK Chmelbyšany. Výkop utkání je v 10 hodin 15 minut. Čtvrté výhru z řadě zaznamenali fotbalisté SK Roudnice nad Labem v nedělním duelu České fotbalové ligy s Písnem. Jejich vítězství mohlo být i vyšší než 2-0. Ale i tak se třemi body panuje podle toho velká spokojenost. Po středečním utkání s Českou Lípou se v roudnických ochozech ještě ani nestačili zaprášit lavičky a už je diváci opět zahřívali. V neděli 21. dubna se hrál zápas 25. kola České fotbalové ligy. Domácí v oranžových drezech nastoupili proti předposlednímu FC Písek. Hrálo se podle not domácího týmu. V 19. minutě po přihrávce Kratochvíla hlavičkoval Svátek, střela se však mezi tyče nevešla. Vršecký musel zasahovat až o chvíli později, kdy vytěsnil střelu Krátkého na rohový kop. Po půl hodině hry si na roh Kešnera naskočil Brožík, ani jeho hlavička ale neměla gólové parametry. Roudnice tlačila, Krátký obešel 2 protihráče, pálil však slabě. To Chalupa se do míče sice opřel, ale zase až moc. Mířil vysoko nad. Hosté odolávali celou první půli. Vršecký se nenechal překonat ani po hlavičce Macháčka. Ustál také pokus Svátka. A před odchodem do kabin znovu i Macháčka. Výprodej se domácím málem vymstil krátce po změně stran. V 50. minutě trefil Wagner hlavou tyč a stejný hráč o 3 minuty později pálil těsně vedle. To v 60. minutě se už skóre měnilo. Svátek zužitkoval přihrávku aktivního Krátkého a Roudnice vedla 1-0.
Zvýšit mohl střídající Nádeníček. Ve skluzu ale neumístil střílenou nahrávku Svátka přesně. Čtvrt hodinku před koncem nastřelili domácí tyč. Poté měl tutovku i Nádeníček. Ale pojistku přidal až v 82. minutě hlavou kapitán Kratochvíl. Blízko třetí trefě byl v závěru utkání Svátek. Svou šanci ale neproměnil. No, my jsme nezačali dobře, něco jsme se připravovali. Drželi jsme to dá přibližně asi 5 minut. No. Pak jsme se zatáhli dozadu a čekali jsme, co s náma domácí provedou. No, tak samozřejmě se vytvářely šance, které jsme s velkým štěstím přežili. No. To první pole z naší strany nebyla vůbec dobrá. Jak jste byl spokojený s hráčem a s Příbrami? No, tak zapadli mezi ostatní. No. V první půli jsme nehráli vůbec dobře nikdo, takže jejich výkon byl podobný jako těch našich hráčů. Vaše situace je docela kritická. Určitě hlavní cíl záchrana. Jak se dál budete připravovat? Se pořád stejně, tak jako když máte po podzimu 8 bodů, tak těžko můžete počítat, že ta záchrana bude nějaká jednoduchá, takže pořád jdeme stejně a v podstatě se na tu tabulku vůbec nekoukáme, protože to máte těžký. Včera vyhráli Karlovy Vary doma ze Spartou, to jsou takový Králů Dvůr vyhraje 4x za sebou, to jsou takový těžko pochopitelné výsledky, a takže v tuhle chvíli tohle to házíme za hlavu a chceme se prezentovat dobrým fotbalem. To se nám tady podařilo asi 15 minut na začátku druhého poločasu, ale kdy jsme se vypracovali nějaký celkem 3 slušné příležitosti, ale po obdržených brance na nás padla taková letargie a takový vědomí, že už to asi neotočíme a to utkání jsme zase nedohráli dobře. Vy jste v Roudnici trénoval, jaký máte vzpomínky na Roudnici, na zdejší areál? Tak jenom ten je lepší, já jsem tady prožil krásný 2 roky, do dneška jsem hodně v kontaktu s panem Kašparem a když mám čas, tak se sem rád dojedu. Tady krásný areál, hezký fotbal, takže jenom ten je lepší. Tak první poločas jsme měli hru pod kontrolou, celou dobu jsme dobývali vlastně písek, kombinovali jsme, měli jsme tam 3-4 ložené příležitosti, nedali jsme, hosté hrozili z breaku, 1-2 breaky tam měli nebezpečný. Poločas 0-0, druhý poločas trošičku jsme zaspali 10-15 minut, kdy soupeř trefil tyčku, ale poté jsme převzali hru vlastně a konečně jsme proměnili Svátek hlavou, pak jsme přidali a potom už to bylo otázka, jestli nastřílíme ještě víc gólů. Myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli a jsem rád, že dneska přišlo vlastně dost diváků a začíná to být hodně zajímavý. Soupeři před náma taky vyhráli, ale ještě je ve hře asi myslím 24 bodů a je dobře, že jsme vlastně se naladili na vítěznou vlnu, 4x za sebou jsme vyhráli a doufám, že to na Spartě potvrdíme a těch diváků přijde zase víc. Fanoušky bude zajímat, jak to vypadá se zdravotním stavem Honzy Blaška. To se dozvíme ve čtvrtek, kdy má jít k lékaři, takže tam bude další nějaká diagnóza, kdy lékař řekne, jestli může jít do zápasu a nebo ne, ale obávám se, že ještě týden nebude, takže si myslím, že Spartu nestihne. Roudnice si zaslouženě připsala další 3 body a zlepšenou formu bude chtít potvrdit i v neděli 28. dubna na Spartě B. Konec druhé světové války ve Štětí byl stvrzen vstupem oddílů druhé polské armády pod velením generála Švěrčevského. Polské jednotky dorazily do Štětí mezi 8. a 9. květnem. Rudá armáda do města dorazila o den později. Vzpomínkový akt k oslavě této historické události se uskuteční hned na několika významných místech, a to ve středu 8. května. Začíná se po 11. hodině u pomníku při základní škole Školní. Následovat bude položení věnců k sousoší prvních prezidentů Československa, Masaryka a Beneše. Pouť bude zakončena na městském hřbitově, kde stojí pomník padlým rudoarmějcům. Připomenut bude i odkaz prvního ředitele první české školy ve Štětí, Augustina Lukeše. Posádky dračích lodí se již brzy utkají na Labi v závodě Štětí Open 2013. Ten se uskuteční v sobotu 8. května v areálu Veslařského klubu. V 11 hodin se jede 200-metrová rychlostní dráha, v 15 hodin závod na 1000 metrů. Přijďte fandit týmu městského úřadu.
Severočeská harmonie města Štětí oživí květnový podvečer nabídkou toho nejlepšího ze svého repertoáru. Na Novém náměstí se orchestr představí pod vedením Jiřího Lhockého. Májový promenádní koncert věnovaný občanům města v úterý 14. května. Základní kynologická organizace vás opět po roce zve na svou již tradiční akci Štětský voříšek. V sobotu 25. května budou na kynologickém cvičišti prokazovat svou krásu a zároveň šikovnost voříšci a pejsci bez průkazu původu. Každého čtyřnohého soutěžícího a také jeho pána bude hodnotit odborná porota. Vedle toho se bude soutěžit i v kategoriích podoba pána a psa, pes šikula a nebo nejkrásnější pár psů. Největšího psa sympaťáka si bude dokonce volit samo publikum. A pozor, účastní budou i opuštění psy z útulku, připraveni oslovit případného zájemce. Jaké by to asi bylo procházet se ulicemi města v časech o půl století dozadu? Prostřednictvím sezbíraných fotografií Zdeňka Forsta si udělejte malou výpravu do dob Starého Štětí. Navštivte proto galerii informačního centra v obchodní ulici. A až půjdete kolem městské knihovny, zaměřte do čítárny v prvním patře. Josef Horčička zde vystavuje sbírku fotografií orchidejí. Uděláte tak radost přinejmenším svým očím. Fotbalové utkání krajského přeboru dospělých mezi týmy SK Mondy Štětí a FK Chmel Blšany se uskuteční v sobotu 4. května. Zápas bude zahájen v 10.15. Všichni, kteří máte rádi pravou, nefalšovanou zábavu, plnou nezapomenutelných zážitků, pojeďte s kamarády sjet krásnou řeku Berounku. Tento netradiční tábor je putovní. Sjíždět se bude na pramičkách a spát ve stanech. Věk účastníků by neměl být menší než 9 let a větší než let 16. V programu tábora bude sjíždění řeky samotné, dále denodenní zajištění existence každého účastníka, stavění a bourání stanů, balení osobních věcí a tak dále. Nebudou chybět každovečerní táboráky s kytarou a opékáním vůřtů nebo výlety po kulturních památkách. Součástí je přetáborová nepovinná příprava, která se bude konat jednou za týden v Loděnici ve Štětí, a to od dubna do odjezdu na tábor dle přihlášení. Vyvrcholením celé přípravy bude třídenní vodácký puťák po dolním toku Berounky. Hlašte se již dnes, neboť kapacita táboru je omezená. No a na závěr pozvánka do štětského kina. Na sklonku svého života je Pierre-Auguste Renoir zasažen ztrátou své milované ženy, artritickými bolestmi vysokého věku a děsivými zprávami, že jeho syn Jean byl zraněn v boji. Jako zázrakem pak do jeho života vstoupí mladá dívka a starý malíř je naplněn novou, zcela nečekanou energií. Francouzský film Renoir v úterý 30. dubna. Když se konečně Malcolm rozhodne pověsit staromládenectví na hřebík a dovolí své přítelkyni, aby se k němu nastěhovala, netuší, kdo přivandruje s ní. Bláznivá hororová komedie z dílny tvůrců z USA, pár nenormálních aktivit. Ve středu 1. a ve čtvrtek 2. května. Zcela nečekaný a velmi dobře připravený útok na Bílý dům za bílého dne završí i uvěznění prezidenta Benjamina Ashera a jeho nejbližších spolupracovníků v nepřístupném bunkru v podzemí budovy. Při útoku je zcela zdecimována prezidentova ochranka s výjimkou jediného člověka, jeho bývalého osobního strážce Mikea Benninga. Záchranná operace začíná. Pád Bílého domu. V pátek od 17:30 a v sobotu od 20:00. Do právě otevřeného odtučňovacího sanatoria se sjíždějí pacienti s cílem zhubnout. A i když každý z nich má k tomu jiný důvod, všichni tu teď pod dohledem asketického primáře podstupují nejroztodivnější procedury a cvičení. To vše navíc bez jídla a alkoholu. Česká komedie Jedlíci. V sobotu od 17:30 a v neděli od 20:00. Po uzávěrce přišly ještě dvě oznámení. Kulturní středisko vás vzve v pondělí 29. dubna od 19 hodin na Malý sál, kde proběhne beseda moderátora Miloslava Cmejly s olympijskou vítězkou paní Věrou Čáslavskou.
Druhá pozvánka je na vernisáž výstavy projektu Správným směrem, která se bude konat od čtvrtek 2. května od 16 hodin v krytu civilní obrany pod firmou Cerku vedle OKM. Protidrogová výstava potrvá celý měsíc květen. To byla poslední informace z práv 17. týdne. Děkujeme za pozornost a příště zase na viděnou.